Víte co, já nekončím s YouTubem, protože líbí se mi ta tvorba, takže jakoby asi budu natáčet, ale moc ne, protože že jsou prázdniny letní. Tak doufám, že si to užijete a budu vám dávat fotky, jakoby na YouTube. A budu dělat normální videa třeba jako, nevím, třeba nějaký movie. Nebo jak dělám barák, jako taka boka, jo. To tak je, protože jak jsou to letní prázdniny, tak my budeme furt jakoby na koupaliště a všechno. A ať si užijete neděli, protože v neděli, kdy je pátek, takže 6.7. to je neděle, tak je hrozný vedro, protože je 30 stupňů, takže radši buďte celý den v bazénu. A budu natáčet, jo. Takže jakoby prostě budu natáčet. Má to minutu a 50 sekund, takže